Ahoj všichni, já vás vítám u takového daily vlogu. Dneska je 21.5. a koná se Brněnská muzejní noc. A proto jsme se s kamarádkou a společně s její rodinou rozhodli, že pojedeme se teda podívat do některých muzeí. Takže já vás dneska celým dnem, nebo spíš nocí provedu. Budu se snažit všechno natáčet, všechno nějak zdokumentovávat. Snad mě vydrží bater. Takže já už se teďka balím, všechno dobalím. Ona asi za 10 minut přijde, takže zatím čau. Před zahájením replikace rozvine dvoušroubovici.
dneska už je druhý den ráno, včerejšek byl úplně úžasný, já jsem si ho strašně užila. Byli jsme tam až do půlnoci, takže já jsem večer úplně padla mrtvá, takže večer jsem závěr fakt točit nemohla. Ale dneska mě probudila naprosto nejlepší věc, kterou jste pro mě mohli udělat. A to, že jsme konečně společně překročili 200 odběratelů a strašně vám za to děkuju. Fakt to byl nejkrásnější budíček, nebo... To bylo nejkrásnější probuzení, který jsem snad v životě měla a fakt si toho neskutečně vážím. Speciál za 200 odběratelů bohužel už tak nějak nestíhám, takže pokud byste chtěli nějaký speciál, tak bych ho pro vás natočila za 200 pade. A tímto se s váma v tomto videu loučím. Doufám, že se vám video líbilo. A doufám, že všichni ti, kteří byli na muzejní noci v Brně, si užili muzejní noc stejně dobře, stejně úžasně jako já. Takže mám vás moc ráda.